Bongo. Co jsi mi to dal za lektvar? Ani oko jsem nezamouřil. Podej mi trochu studené vody. Můj znešený pacient ví, že jsem pokorný sluha a splním každé jeho přání. Ale léčení hemikranie vyžaduje jen teplé nápoje. Chci studenou vodu! Co na mě tak cívíš? To už mi z očí kouká smrt? Můj znešený pacient ví. Tu vodu jsem řekl! Shromáždění římských, řeckých i židovských lékařů schválilo způsob, jak léčím nejmilostivějšího prokurátora Judeje. Co stojíš? Sedni si. Vyprávěj, jak se umírá na hemikrany. Ale proč, můj vladaři? Tvé léčení pokračuje dobře. No. Kůže hnisá, opadá, obnažují se lebeční kosti. Tak mluv. Kdyby lékař zvolil nesprávný postup léčby, mohlo by se ovšem stát, že by... Že by pacient zemřel. Ale způsob léčby, který jsem zvolil já, schválilo shromáždění řeckých, římských i židovských... Mlč! Chtějí mi namluvit, že existuje nesmrtelnost. Přinesl jsi mi ten jod? Ne, můj pane. Neopovážil bych se. Co ses neopovážil? Uposlechnout rozkazu svého pána. Měj smilování. Kdyby se něco tvé osobě stalo, obvinili by mne. Nedokázal bys za mě položit život. Ano. Nevymlouvej se, nedokázal bys. Proč taky? Když mě ten jed nepřineseš, tak tě dám popravit. Na křiž. No lej! Ještě trochu, ještě. A ty přitlač. No. Přijmiš, no přilej trochu vody. Co je to, přilej víc. No. Opoříš nebo? A to dávej pozor. Možná pozor na tu jizvu, pojď sem. Prosím, pane. Co máš na srdci? Proč jsi přišel? Něco se stalo v Legii? Ne. Minulý týden jsem slíbil své ženě, že s ní půjdu do města. Má nové šaty. Chtěla se pochlubit příbuzným. No tak jdi. Co ti v tom brání? Přidělil jsi mi dnes službu na Golgotě. Opravdu? Ano, pane. Včera po rozmluvě s Afrániem si přikázal, abych to zapsal. Směl by mě zastoupit Claudius. Máš krásnou ženu, Rufe. Ale především jsi římský voják. Buď zdráv, ladaři. Nejvyšší prokurátor ze vší Judeje. Buď zdráv, Afránie. Už třikrát jsem ve svém domě přistihl kuplísku Enante. Po městě se teď potuluje všelijaký hejsku. Claudius je rázný a mohu za něj ručit. Rufa nemůže nikdo nahradit. No tak! Tu jizvu bys měl znát! Mám jí z bitvy na dívčím poli. Odpust, pane. Postarám se, abys mohl být ve službě klidný. Kuplířka Enante dnes nevyjde ze svého domu v dolním městě a tvoje Nysa bude spolehlivě chráněna. Děkuju ti, Afránie. Je mou povinností pečovat o klid Římanů v tomto neklidném Jeruzalémě. Jaká je nálada ve městě? Dobrá. Jako před popravou. Tohle je prokleté město. Neměl jsem sem jezdit. Pokaždé onemocním ke všemu ty velikonoční svátky. Mágové, čarodějníci, kouzelníci. A ty stáda poutníků, jeden fanatik vedle druhého. Kolik obětí si už vyžádal ten mesiáš, kterého začali v tomto roce čekat? Přilej si trošku oleje, odřeš mi krk. No, lej, tak. A přitlač trochu, aspoň se mi uleví. Já jsem se vůbec neměl jezdit. Velikonoční svátky jsou únavné, všichni tě litují.
Dnes tě čeká jedna povinnost. Včera jsem všechny tři rozsudky potvrdil. Malý Synedrion vynesl rozsudek nad dalším buřičem. Tady ten kus? Ano, pane. Ještě kus té paštiky? Ano, pane. Prosím. Bango, pojď sem. No, a žer. Ať ten případ pošlou tetrarchovi. Už se stalo, vladaři. Co on? Odmítl případ uzavřít, že nespadá do jeho kompetence. Potvrdit rozsudek vynesený Synedrion můžeš jenom ty. Tohle je prokleté město. Tak ty si vyzýval lid, aby zbožil jeruzalemský chrám. Věř mi, dobrý člověče. Mýlíš se, nejsem dobrý člověk. Po celém Jeruzalémě si o mě šeptají, že jsem svéřepý netvor a mají pravdu. Setník Rufus, slyšel jsi, tenhle zločinec mě nazval dobrým člověkem. Vysvětli mu, jak má mluvit s vladařem. Nezmrzač. Římského prokurátora se sluší oslovovat, vladaři. Nemluvit, když jsi nebyl tázán, stát ani se nehýbat. Rozuměl jsi? Nebo chceš ještě jedno? Rozuměl. Nebo být. Je mrtvý strachem. Jméno? Moje? Nedělej se hloupější, než si svoje jméno znám. Jmenuji se Ješua. Máš taky nějaké příjmení? Hanukry. Odkud jsi přišel? Z Gamaly. Z jakého jsi rodu? Odbuď ty formality sám. Tvůj původ? Nepamatuji se na své rodiče. Říkali, že otec pocházel ze Sýrie. Kde bydlíš? Nemám stále bydliště. Putuji od města k městu. Máš v Jeruzalémě nějaké příbuzné? Ne, nemám nikoho. Jsem sám na celém světě. Proč jsi chtěl zbořit chrám? Ale já, dobrý vladaři, jsem nikdy neměl v úmyslu zbořit chrám. A nikoho jsem nenabádal k tak nesmyslnému činu. Lžeš, tady to stojí černé na bílém. Přečti to. Svědek Aramiáš, na vlastní uši jsem slyšel, jak vyzýval lidi, aby zbořili chrám. Svědek Samuel řekl, tento chrám musí být zničen. Svědkyně Ruth křičel, že dokud stojí chrám, Bůh nesestoupí ke svým vyvoleným. Svědek... Stačí. Tak co ještě chceš zapírat? Ti dobří lidé, vladaři, popletli všechno z pouhé nevědomosti. Mám strach, že takové matení pojmu může natropit ještě spoustu zla. Všechno je zaviněno tím, že on zaznamenává má slova tak, jak jim rozumí. A ne tak, jak já je říkám. Nechtěj se vydávat za blázna. Nemáme o tobě mnoho záznamů, ale i to málo. Stačí k tomu, abych tě mohl dát ukřižovat. Mluvím pravdu. Chodí za mnou jeden s kozným pergamenem. A píše. Když jsem mu jednou pohledl přes rameno, zhrozil jsem se. Ani slovo z toho, co napsal, jsem neřekl. Snažně jsem ho prosil, aby ten pergament spálil, ale vytrhl mi ho z ruky a utekl. Co je to za člověka? No, jeho jméno. Matouš, zvaný Lévy. Býval výběrčím daní. Poprvé jsme se setkali na cestě do Betfangy. Tam, co cesta zahýbá v ostrém úhlu kolem fíkového háje. Nejdřív se mnou jednal dost nevlídně. Dokonce mě urážel. Totiž domníval se, že mě uráží, když mě nazýval psem. Já však na tom zvířeti neshledávám nic špatného. Když mě vyslechl, zjehl. A nakonec zahodil peníze a prohlásil, že se mnou půjde od města k městu. Výběrčí daní zahodil peníze. To jsi vymyslel. Začal peníze nenávidět. A teď chodí všude za mnou. Tak říkáš Matouš Lévy, máš to zapsáno. Ano, pane. Co jsi tedy kázal o chrámu?
Říkal jsem vladaři, že padne chrám staré víry a povstane nový chrám, pravdy. Použil jsem toho příměru, aby mi rozuměli, pane. Jakým právem titulák popouzíš lidi ke vzpouře tím, že jim pleteš hlavu vykládáním o pravdě? Nemůžeš mít o ně ani ponětí. No co je podle tebe pravda? Především je pravda, že tě dnes od rána zase bolí hlava. Tak silně, že pomýšlíš malověrně na smrt. A přitom se jí strašně bojíš. A celou dobu, co se mě vyptáváš, netoužíš po ničem jiném, než aby sem přišel tvůj pes. Podle všeho zřejmě jediná bytost, která je ti na světě blízká. Ale neboj se. Tvé trápení ustane. Hlava ti přestane bolet. Vidíš? Už je ti líp. Jestli ti smím radit, vladaři, měl bys na čas opustit tenhle palác a víc si do okolí. Třeba do zahrad nahoře Olivecké. Je tam teď moc hezky. Bouře se přižene až k večeru. A taková procházka by ti velmi prospěla. S radostí bych tě doprovázel. Ve vězení mě napadly nové myšlenky. Myslím, že by tě mohly zajímat. Měl bys pro ně určitě pochopení. Celé neštěstí je v tom, že se příliš uzavíráš do sebe a že si nenávratně ztratil víru v lidi. Ale nemůžeš přece celou svou náklonost věnovat psovi. O mnohé se tím v životě ochuzuješ, pane. Rozvažte mu ruce. Tak bude to! Přiznej se, jsi lékař. Nikoliv, vladaři, nejsem lékař. I když někteří dobří lidé tvrdí i to. No jak si tedy pozná, že jsem chtěl přivolat svého psa, Banga? To je velice jednoduché, pane. Přejížděl si rukou sem a tam, jako by si hladil psa. No tak, vezmi si, na co máš chuť. Nemám hlad ani žízeň, pane. A jenom se nepřetvařuj. Ve vězení čistě najíst nedali. Nedali, pane. No tak věř. Dnes je půst, pane. Tak se posti. Mě už dlouho nebylo tak, jako je mě dneska. Neži, jsi lékař, jak bys mě dokázal zbavit té bolesti? Žádnému z mých lékařů se to nepovedlo. Nelžu, nejsem lékař. A co teda jsi? Mám pravdu. Hledám. Já vím. Já tě za to soudím. Popíráš tedy, že jsi vyzýval lid, aby zbořil, zapálil či jinak zničil jeruzalemský chrám? Nikoho jsem k ničemu podobnému nevyzýval, pane. Přísahej, že jsi to neučinil. Na co si přeješ, abych přísahal? Přísahej na svůj život, visí na vlásku. Přísahám. Je pravda, že jsi vjel do Jeruzaléma suvajskou branou na mesku, provázen zástupem chudiny, která tě vítala jako proroka? Kde bych vzal meska, pane? Skutečně jsem přišel do Jeruzaléma suvajskou branou, avšak pěšky. Provázel mě pouze Matouš a nikdo mě nevítal, protože tenkrát mě v Jeruzalémě nikdo neznal. A neznáš řečeného Dismase, Hestase a Bararabana? Neznám ty dobré lidi. Mluvíš pravdu? Jsou to zločinci. Mluvím čistou pravdu, pane. Popíráš tedy svědectví svědků, kteří proti tobě svědčili? Ti dobří lidé se mýlí. Možná je při výslechu popletli. Chceš říct, že jsou proti tobě zaujati? Proč je tedy nazýváš dobrými lidmi? Ale na světě nejsou zlí lidé, pane. To slyším v téhle soudní síni poprvé. No to nemusíš zapisovat. To svědčet z nějaké knihy? Nikoliv, pane. K tomu jsem dospěl vlastním rozumem. A v tom spočívá tvé učení? Ano, vladaři. A co světník Rufus, který tě tak zmlátil?
To je podle tebe taky dobrý člověk? Ano, je nešťastný. Od té doby, co ho zohavili, stal se z něho krutý člověk, protože má strach. Kdybych s ním mohl chvilku promluvit, jsem si jist, že by se změnil. Žádnému z mých velitelů by se nelíbilo, kdyby si chtěl rozmlouvat s některým z jeho důstojníků nebo vojáků. Odveďte ho a zakazujte, aby si s ním mluvil. Rozkaz. Píš. Vladas vyšetřil případ potulného filozofa Ješuji, řečeného Hanokry, a neshledal ho vinným. Zvláště pak nezjistil nejmenší souvislost mezi Ješuovým počínáním a nedávnými nepokoji v Jeruzalémě. Ukázalo se, že potulný filozof je pomatený. Pročež se prokurátor rozhodl rozsudek vynesený malým synedriem nepotvrdit. Maje na paměti, že Ješuovi pomatené utopické výroky mohou vyvolat nepokoje ve městě, rozhodl se prokurátor vyhostit Ješu, řečeného Hanokryho, z města Jeruzaléma. Máš to? Ano, vladaři. Ale ještě se nestalo, aby římský prokurátor nepotvrdil rozsudek synedria. Tak buď rád, že jsi byl přitom, když se to stalo poprvé. Sesypali se na mě jako psi na kořist. Drželi mě za krk, za ruce, za nohy. A obrovským kamenem se mi snažili rozdrtit lebku. To byli podle tebe taky dobří lidé. Kdyby proti nim nevyrazil jezdecký oddíl, vedený naším vladařem, nepřežil bych to. Germáni jsou podle tebe taky dobří lidé. Vladař ti zakázal se mnou mluvit. Když se dozví, že jsi mě oslovoval, potrestá tě a já nechci být příčinou tvé bolesti. A ti, co se odvracejí od mého zmrzačeného čela, co se mi za zády smějí, to jsou také dobří lidé. Mluv! Vždyť víš, že jsou stejně nešťastní jako ty. Každý z nich skrývá uvnitř nějakou hroznou ránu. Tvůj obličej srostl, ale rána na duši se nikdy docela nezacelila. Tvá krásná žena, která měla být hojivým balzámem na tu ránu, ti jen dál rozdírá. Mám mě Lisa rád. Je mi věrná. Mluv, s kým mě podvádí. Já ho zabiju. Je to Říman nebo Žid. Někdo ti nemůže pomoct, když si nepomůžeš sám. Je jen jediný začátek. Vidět v druhých dobro. Jsi blázen. Propusť ho. Je volný. Já, vladaře. Vyléčil tě? Je pomatený. Děkuju, vladaři. Vidíš? I ptáci se tě bojí. Říká se, císaři jsou stejně potřební ti, kteří se bojí, i ti, kterých se bojí. Kde se v tomhle vedru berou v tobě takové aforizmy? Jsem rád, že tě zase po dlouhé době vidím smát. Konečně mě přestala ta strašná bolest hlavy. Slyšel jsem a raduji se z toho. No, snad se konečně zase jednou vyspím. Nerad bych tě o spánek ochudil, pane, ale... Co je? Co se stalo? Nějaká vzpoura nebo co? Ne, ve městě je klid, jen maličkost. Já jsem Ješův případ prošetřil. Farizeové jsou příliš horliví, rádi by se zbavili svého kritika našima rukama. Nepřečetl si svědectví až do konce, velký prokurátore. Hanokry je obviněn z urážky velkého Cezara. Přikáži, aby ho znovu předvedli. Ješuo Hanokry, prohlašoval jsi někdy něco proti velkému Cezarovi? Odpověz. Prohlašoval nebo neprohlašoval, ale mluv pravdu. Mluvit pravdu je příjemné a nepůsobí to nejmenší námahu. Mě nezajímá, jestli je pro tebe příjemné nebo nepříjemné mluvit pravdu, ale teď musíš vypovídat po pravdě. A váž dobře každé slovo. Jestli chceš ujít jisté, ale i bolestivé smrti. Znáš... jistého Jidáše Iškariotského? Co jsi mu řekl? Jestli jsi mu vůbec něco řekl o Cezarovi?
To bylo tak. Předevčírem jsem se seznámil s jistým dobrým mužem, který udával, že se jmenuje Jidáš Iškariotský. Pozval mě do svého domu v Dolním městě a hostil mě. I jeho nazýváš dobrým člověkem? Ano, byl to velice dobrý a zvídavý člověk. Projevil neobvyklý zájem o mé myšlenky. Přijal mě velice srdečně. Poručil zapálit svícny? Ano. A nakonec mne požádal, abych mu sdělil svůj názor na světskou moc. Tato otázka ho neobyčejně zajímala. A co jsi mu odpověděl? Nebo jsi už zapomněl, co jsi mu tenkrát řekl? Řekl jsem vladaři, že každá moc je vlastně násilí na lidu. A že jednou přijde doba, kdy nebude zapotřebí státu, ani císařů, ani žádné vlády. Člověk vstoupí do království pravdy a spravedlnosti, kde si budou všichni rovni. Dál už nebylo nic. Najednou vběhli do místnosti pochopové, svázali mě a odvedli do vězení. Na světě nebylo, není a nebude větší a lidem prospěšnější moci, než je moc Tiberiova. Ty potulný buřič, nemáš právo to posuzovat. Já tě dám zmrskat, budeš-li taková slova opakovat. Prosím tě, ne. Jděte pryč. Nechte mě s obžalovaným o samotě. Není potřeba zapisovat. Vidím, že z mé rozmluvy s tím mladíkem zešlo neštěstí. Mluvil jsi někdy něco proti císaři Tiberiovi? Ne, vladaři. Můžeš to dokázat? Mohu to odpřísáhnout. Jidáš Iškariotský odpřísáhnul, že si před ním štval proti císaři. Lže. Ten dobrý člověk se mýlí. Mluvil jsem pouze proti farizejům a jejich veleknězi Kajfášovi. Nestarají se o duše lidí, ale pouze o svou moc. I o nich si často hovořil ve svých kázáních? Ano. Tak jsem také myslel to přirovnání o chrámu. Tím starým chrámem, který bude třeba zbořit, jsem myslel všechno to, čím farizejové brání lidu, aby se mohl dovolat spravedlnosti. Aby na svět už konečně přišlo království pravdy. To tvoje království pravdy je urážka císaře. Já vím, že je to pro tebe těžké. Když mě neodsoudíš, rozhlásí o tobě, že kryješ nepřátele císaře. Nebude to pravda. Ale ty se přesto bojíš, že se ta pomluva dostane k samotnému císaři. Bojíš se být v nelibosti Tiberia? Ne. Nebojím se. Nikdy jsem se nebál udělat to, co jsem považoval za správné. Ty víš, že jsem nevinen? Nevím. Tady jsou proti tobě ověřená svědectví. Třeba se teď snažíš lhát, aby si zachránil život. Ale mluvím pravdu. Proto je to pro tebe tak složité. Proto odpovědnost za všechno, co se stane, máš ty. Mlač. Nikdy se žádný obžalovaný neodvážil se mnou tak mluvit jako ty. Je především v tvém zájmu, abys mě osvobodil. Když budu ukřižován, tvé hlavě už nikdo nepomůže. Na Hemikranii se umírá v strašných mukách. Nespoléhej se, že ti podají jed. Budou se bát. Ty mi vyhrožuješ. To je taky ta tvá filozofie. Co budeš mít z mé bolesti, až budeš po smrti? Co? Věříš v nějaké bohy? Bůh je jen jeden. A v toho věřím. On mě z hrobu vyzvedne k sobě. Ty věříš v nesmrtelnost? Tak jako ty po ní toužíš. Prosím tě, propust mě na svobodu. Nemohu. Víš, kolik lidí teď čeká na moji první slabou chvíli? Kdy se poprvé zaleknu být nesmlouvavý? Aby mohli žvanit, že ponský Pilát, který prožil celý život jako chlap, měl před sebou jednu jedinou zbabělou chvíli, kdy se bál odsoudit nepřítele císaře? Ne. Já tě musím odsoudit. Abych nepošpinil celý svůj život. Chceš se vyhnout pomluvě, a tak si sám vpálíš na čelo znamení zbabělosti. Na koho teď od této chvíle promluvíš, to odsoudíš k smrti. Zapisovač, stráž, ke mně!
na Golgotu. Na kříž. Odvést. Ať zavolají velekněze Kajfáše. Podej mi rozsudek malého synedria. Sedni si. Nemám rád, když přede mnou někdo stojí, připomíná mi to mé povolání. Nebudu tě zdržovat, vladaři. Řekli mi, že jsi k sobě dal zavolat velekněze Kajfáše. Už dlouho čeká. Tak ať čeká. Sedni si. Znáš jistého Jidáše Iškariotského? To jméno znám. Je to lakomý stařec? Prokurátor se nikdy nemýlí, ale tentokrát ano. Iškariotský je mladík. Neříkej. Mladý fanatik. Ne, to ne, prokurátore. Tak co je to za člověka? Je velmi krásný. No a mimo to, má nějakou chybu, vášeň? Je velmi těžké znát podrobně všechny obyvatele tohoto počestného města, vladaři. Já vím, je to velice těžké, ale ty jsi to dokázal. Má jedinou vášeň. Miluje peníze. To souhlasím. Slyšel jsem, že měl od velekněze dostat jistý obnos za to, že ve svém bytě tak přívětivě přijal toho pomateného filozofa. Nevíš, jak velká to byla suma? To se nikdy nikdo nedozví, vladaři. Ani ty, ne? Ani já. Vím jen, že ty peníze má dostat dnes večer. Tak on ještě nedostal. Co dělá? Steká se? Ne, vladaři. Velekněz je klidný. Čeká už druhou hodinu. Tak ať čeká dál. Ano, pane. Začněte. No neboj se. A výpad, výpad. Ano, ano. A pořád něco. Tak. Neboj se. Pošlu do plece kelbu, abyste pozdravili. Co je to? Nech ho žít. Je to zbabělec. Jsi tady velekněže? Všichni máme radost, že se ti ulevilo od bolesti. Malý synedrion přikázal všem kněžím, aby se modlili díku vzdání za tvé uzdravení. Bolesti zcela zmizely. Ano. Dal jsem tě zavolat, abych ti oznámil, že jsem prozkoumal případ Ješuji Hanokryho a potvrdil rozsudek vynesený malým synedriem. K trestu smrti ukřižováním byli odsouzeni další buřiči. Dismas, Hestas, Bararaban. První dva vybízeli lid ke vzpouře proti Cezarovi. Byli zajati římskou správou, patří tedy prokurátorovi. O ně nejde. Ješuha Nokryho a Bararabana zatkla místní stráž a byli odsouzeni malým synedriem. Podle zákona místního obyčeje patří se na počest velikonočních svátků jednoho z nich propustit na svobodu. Rád bych se tě zeptal, koho z nich hodláš propustit? Bararabana nebo Ješuhu Hanokryho? Malý synedrion žádá, aby byl osvobozen Baraban. Přiznám se, že mě tvá odpověď udivuje. Obávám se, že tady došlo k nedorozumění. Římská správa nechce zasahovat do pravomocí místních orgánů, ale v tomto případě
Došlo zjevně k přehmatu. Zločiny Bararabana a Ješu Janokryho se nedají srovnávat. Nepochybně nejapné výroky Ješuovi mohly pobouřit lid v Jeruzalémě a na jiných místech, ale Bararaban má na svém kontě daleko větší zločin. Nejenže popouzel lid ke vzpouře, ale dokonce zabil místní stráž, která ho přišla zatknout. Proto bych byl rád, kdyby si znovu přezkoumal své rozhodnutí a na svobodu propustil toho z viníků, který je neškodnější, a to je bez pochyby Ješua Hanokry. Malý Sidendrion se podrobně seznámil s celým případem obou zločinců. Osvobodíme Rabana. Nedbáš na mou přímluvu. Na přímluvu prokurátora vší Judeje, jehož ústy mluví římská vláda. Opakuj to po třetí. Když to chceš slyšet po třetí, tedy ti opakuji, že dáme svobodu Barabanovi. Neboj se, že ztratíš lékaři své bolavé hlavy, najdeš si jiného, lepšího, doporučím ti... Co se to opovažuješ? Ty si pozor, Kajfáš. Je mi z tebe úzko. Vyhrožuješ mi za rozsudek, který si sám potvrdil? Jsme zde v Judeji zvyklí, že římský správce váží svá slova. Co kdyby nás někdo slyšel, vladaři? Neznepokojuj se, nejsem tak naivní jako ten mladý potulný blázen, kterého si dal odsoudit k smrti. Ty jsi ho odsoudil k smrti, vladaři. Vím, co mluvím a kde mluvím. Ke mně se tvůj Jidáš Iškariotský nedostane. Nevím, o kom mluvíš. O člověku, kterého si nastačil proti Ješuovi, aby ho vyprovokoval. Pojď se mnou. To je židovský královský palác, že? Vaše víra vám nedovoluje dívat se než kvůli zobrazit živého tvora. Je to tak? Víš to dobře. Neteklo málo krve v Jeruzalémě právě pro tohle. A já jsem si přesto do Jeruzaléma dal dopravit několik soch. Jenom tak, pro potěšení. Nechci se podívat, jak jsem si nechal vyzdobit ložnici v královském židovském paláci? Nepodíváš se? Ne. Velekněže, od této chvíle nebudeš mít klid ani ty, ani tvůj lid, to ti předpovídám já, Pilát Ponský. Lid judejský zná city, které k němu chováš. Bůh nás ochrání, všemocný Cezar nás vyslyší a zaštítí před tvou hrozbou. Mýlíš se. Pošlu zprávu přímo na ostrov Capri, samotnému imperátorovi. Už mám dost těch vašich intrik. Povolám k vašim hradbám legie Fulmináta. Přižene se arabská jízda. Potom uslyšíš hořký pláč a nářek. A budeš litovat, že jsi propustil na svobodu Barabana. A nechal ukřižovat filozofa, který hlásal mír. Sám nemůžeš věřit tomu, co říkáš. Ješua je svůdce lidu. Nepřinesl do Jeruzaléma mír, a ty to dobře víš. Kázal proti moci císaře Tiberia. Chtěl bys ho propustit, aby pobuřoval, vysmíval se naší víře a přivedl tak náš lid pod římské meče. Ale já, velikně z tohoto lidu, znám zodpovědnost. Nedopustím, aby kdokoliv tupil naši víru, pokud budu živ. Naše víra bude stát pevně, vladaři. A můj lid bude věrný Tiberiovi. Děkuji ti, že jsi potvrdil rozhodnutí našeho symetrie. Přeju ti hezké svátky, velekněže. Ať propustí Barabana. Ano, pane. Vodu. S radostí jsem se dozvěděl, vladaři, že léčení bylo konečně korunováno úspěchem. Chtěl jsem vodu a ne záplavu řečí. Lej.
Ručník. Prosím, pane. Kde je Rufus? Hned ho zavolám, pane. Dal jsi mě zavolat, pane. Proč nejsi na Golgotě? Můj oddíl se chystal vyrazit, když mi vzkázali, že si se mnou přiješ mluvit. Promiň ti, že jsi nesplnil můj rozkaz a promluvil jsi s odsouzeným. Už se to nikdy nestane, pane. Budeš osobně dbát na to, aby poprava těch zločinců dnes na Golgotě proběhla tak, jak náleží. Ano, vladaři. Ten pomatený Ješua se chystá jistě ještě z kříže vykřikovat své bláznivé utopie. Je to možné, pane. Musíš mu v tom zabránit. Nikoho na Golgotu nepustím. Naopak, musí tam být co nejvíce lidí, aby poprava měla správný psychologický účinek. Ano, pane, ale jak tedy? Až bude ten blázen viset na kříži, podáš mu houbu s tišícím nápojem, aby nemohl mluvit. Rozuměl jsi? Ano, pane. To se dělá pro zmírnění bolesti. Ty mu ale podáš, aby ho přešla chuť mluvit. Ručíš mi za to, že zemře dřív, než promluví. Rozuměl jsi? Ano, vladaři. Dobře. Jsi osobně zodpovědný za to, že všechno proběhne v pořádku. Spolehni se. Tak běž. Už ho odvedli? Myslím, že ho právě budou odvádět. Dobře. Běž a splň, co jsem ti nařídil. Vedněte ho. Proč jsi ho chtěl zabít? Probíram tě, Bože. Jsi hluchý. Kdybys byl, vyslyšel bys mě a zabil ho na místě, abys ho zachránil. Přestaň se rouhat, Matouši. Sám by ses byl zahubil. Odvést. Jsem tvůj jediný věrný učedník. Řekl jsem odvést. Jste líná sebranka. Nechali byste se ho vladaře zapíchnout, ani byste nehnuli prstem na jeho ochranu. Je mi tě líto, člověče. Tvůj strach tě zahubí. Tak ty jsi Matouš Lévy. Výběrčí daní, který zahodil peníze. Vraťte mi ten muž. Na čo potřebuješ? Je kradený, musím ho vrátit majiteli. Proč jsi ho ukradl? To proč mlčíš? Jak jsi k němu přišel? Sebral jsem ho v pekářském krámku v Hebronské brány. Ať ten už vrátí majiteli. Ano, pane. Počkej před dveřmi. Proč jsi ho chtěl zabít? Dovedeš si představit muka člověka na kříži, který umírá žízní bolesti a beznadějnou slabostí. Chtěl jsem zabít jeho i sebe. Přineseš mi všechny pergameny, na něž si zapisoval jeho slova. Raději bych se nechal ukřižovat, než bych tě vydal. Proč? On mě přece oslovoval dobrý člověče. Odsoudil si ho, ačkoliv tě oslovoval dobrý člověče. Nikdy jsem pro žádného obžalovaného neudělal tolik, abych ho zachoval při životě. Jeho krev padne na tvou hlavu. Si troufáš, moc si troufáš! Ještě by to stihli! Mohl bys být dnes odpoledne čtvrtý ukřižovaný na Golgotě. Nemohl bys mě prokázat větší službu. Věříš všemu, co řekl? Všechno, co řekl, se splnilo. A řekl ti, co bude potom? Po smrti? Mně řekl, že bude nesmrtelný. Věříš tomu? Věřím v něho. V jeho vzkříšení. Bojí se budoucnosti, prokurátore. Kdykoliv vzpomenu jeho, vzpomenu i tebe, jeho soudce. Jsi stejný blázen jako on.
Propouštím tě. Proč bych tě trestal? Jsi loajální občan. Chtěl jsi vykonat můj rozsudek. Ať toho blázna vyženou z paláce. Jsou k sobě přitiskli, jako by měla přijít potopa. Neměla by se poprava odložit? Proč? V takovémhle počasí na Golgotu nikdo nepřijde. Psychologický účinek popravy na obyvatelstvo Jeruzaléma nebude takový, s jakým jsme počítali. Je pozdě. V dešti pospíchali a už je jistě vyzvedli na kříže. Ve městě se celé svátky o ničem jiném nemluví, než o těch křížích. Myslím, že tvou zásluhou, vladaři, bude teď z Jeruzaléma na dlouho klidné město. Myslíš, že se Kajfáš přišel podívat? Každý o něm ví, jak je ješitný. Nenechal si jistě ujít podívanou na smrt člověka, jehož slova se ho dotkla. Nikde neprší takový smutný déšť, jako tady v Jeruzalémě. Zítra je poslední den Velikonoc. Hned večer odjedu do Cezarie. Už se těším. Na moře, na chladný svěží vzduch. A vůni ryb. Vezmi sakru, rozdrť mi hlavu. To ta bouška. Zavolám lékaře, uleví ti. Jediného člověka, který by jim mohl pomoct. Právě ukřižovali. Před chvílí mluvil ze spánku. Zdalo se mu, že v Cezareji chválil klidné moře. Bozi, dejtež, aby se mu tam ulevilo. S někým se ve snu loučil a nechtěl ho pustit. Někdy rád vykládá své sny. Ale zdává se mu jen o zvířatech. Tentokrát to bylo o člověku. Špatně jsem mu rozuměl, ale jakoby několikrát opakoval, kam půjdeš ty, tam půjdu i já. Kdykoliv na tebe vzpomenou, vzpomenou i na mě. Mluvil z horečky. Byl to nejtěžší záchvat, který jsem u něj zažil. Už se Rufus vrátil z Golgoty. Ještě ne, můj vladaři. Až se vrátí, tak ať přijde ke mně. Ano, pane. S kým jsi to mluvil? To jsem já, Afranius. Afranius. To je dobře, že jsi tady, chtěl jsem tě zavolat. Ty jdi! Afranie, jestli jsi mi opravdu odán, tak pošli svého nejspolehlivějšího člověka, ať zabije tu krysu, velekně se Kajfáši. Vladaři, vzpamatuj se. Já vím, co mluvím. Ty sám si mi potvrdil, že on podplatil toho jídáše Iškariotského. To on nastražil past. Nebýt jeho, tak všecko dopadlo jinak. Vladaři! Právě, že jsem vladař. Ne figurka, jo, špinavé kře, tak ho znič. Lékař ti dá, pane, utišující obklady. Kachno obklady. Pane, Rufus ještě nepřišel z Golgoty, bouře všechno zdržel. Ale přivedu sem. Tak ty jsi tedy Jidáš Iškariotský. Ano, vladaři, říkají mi tak. Kolik jsi dostal za své svědectví proti Ješuovi? Mluv pravdu, za křivé svědectví tě mohu dát zmrskat a popravit. Mluvím vždycky pravdu, vladaři. No tak tedy kolik ti zaplatili za tu tvou pravdu o Ješuovi? Svědčil jsem jako věrný občan. Já vím, že máš od velekněze dostat nějaké peníze. Když mi budeš lhát, tak zavolám stráž a ta už tě poučí, jak máš mluvit s vladařem. Velekněz Kajfáš se dozvěděl o těžké situaci, do níž jsem se dostal. Mám dluh a věřitelé na mě vymáhají, abych ho zaplatil. Kolik? 30 tetradrachů. Tak málo.
Pro mě je to mnoho. Mí věřitelé mi dali lhůtu do zítřejšího rána. A na co jsi si vypůjčil? Zamiloval jsem se, pane. A Etej si přála jeden šperk. Zlatník chtěl nejdřív 50, ale usmluval jsem ho na 30. Hmm. A velekněz ten dluh za tebe zaplatí. Dnes večer si mám k němu pro ty peníze přijít. Odnesu je hned věřitelům. Velekněz je můj zachránce, pane. A ty ses nebál svědčit proti Ješuovi? Říkají, že mnoho lidí ho poslouchalo se zalíbením. Spolehl jsem se, že budu pod tvou ochranou, vladaři. Velekněz Kajfáš. Velekněz? Ti slíbil ochranu římských legií? Ne, pane, ale řekl, že na odhalení Ješuji má zájem i římská správa. No tak jdi. Jdi a nenech velekněze čekat s těmi penězi. Můžeš jít. Už je ti líp? Pane. Před chvílí to o Kajfášovi, to jsem mluvil z cesty. Zapomněl jsem, co jsi řekl. Měl jsi horečku. Ano. Posaď se. Dozvěděl jsem se, že dnes v noci zabijí Jidáše Iškariotského. Taková zpráva se ke mně nedostala. Smím vědět, odkud má prokurátor tu informaci? Ne. Dozvěděl jsem se, že dnes v noci ho zabijí a ty peníze od velekněze, těch 30 tetradrachem. Dostal 30 tetradrachem. Ty to nevíš? Těch 30 tetradrachem Jidášovi vrahové hodí před Kajfášovi dveře s nápisem vracím ti prokleté peníze. Co tomu říkáš? Jakou asi bude mít Kajfáš radost, až ve sváteční den dostane takový dar? Z toho bude v Jeruzalémě velké pohoršení. Velekněz, který podplácí svědky, aby tak dostal svého kritika na kříž. Člověk by se ani nemohl divit, kdyby to proti němu lidi pobouřilo. Ješuovo odsouzení by pak padlo na hlavu velekněze. Mohlo by se to stát. Proto ti jako prokurátor žádám, abys učinil všechna opatření k ochraně Jidáše Iškariotského. Udělám, co bude v mých silách. Spolehám se na tebe. Počkej ještě. Málem bych zapomněl. Jsem ti přece dlužen. O ničem nevím. Když jsem přijížděl do Jeruzaléma, vzpomínáš na ten dav žebráku? Chtěl jsem je obdarovat, neměl jsem u sebe žádné peníze, tak jsem si půjčil od tebe. Ale to nestojí za řeč, taková maličkost. Vracím ti je. A zbytek rozdej lidem, kteří se postarají o ochranu Jidáše Iškariotského. Děkuju za ně, vladaři. Vykonají svůj úkol spolehlivě. Rufus pořád ještě nepřišel? Poslal jsem rychlého posla na Golgotu se vzkazem, že ho čekáš, vladaři. To jsi měl udělat už dávno. Neslyšel jsi, že se při té popravě přihodilo něco zvláštního? Neslyšel jsem nic, pane. Tohle vypijte, pane. Archeláje, přinesl jsi mi ten jed? Slitování, vladaři. Proč bych já měl mít s tebou slitování? Kdo ho měl se mnou? Já tě dám ukřižovat.
Budeš viset na kříži hlavou dolů. Zapisovač. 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 Vynesu rozsudek. Měj smilování, vladaři. Můj způsob léčení schválila komise řeckých, římských i židovských lékařů. Tvá zbabělost se mi hnusí. Žádám, abych byl postaven před soud, vladaři. Co se stalo? Nepodařilo se mi uchránit život Jidáše Iškariotského. Je mrtev. Zasluhuji, abys mě předal soudu a propustil ze svých služeb. Sedni si. Tento měšec pohodili vrahové před Kajfášovými dveřmi. Bude z toho velké pobouření proti veleknězi. Kolik tam je? 30 tetradrachem. Měl jsi pravdu. To jsi neměl. Ta pečeť je bez pochyby chrámová. Ano, to je pečeť velekněze Kajfáše. S tím si nedělej starosti, pane. Bude zase v pořádku. Ty máš kopie všech pečetí? Jinak to nejde, pane. Tvá informace byla správná. U měšce byl nalezen tento pergamen. Vracím prokleté peníze Jidáš Iškariotský. A kde je mrtvý? To zatím nevím. Právě jsme zahájili pátrání. No jak tedy můžeš tvrdit, že je mrtvý? Prokurátor ví, že své řemeslo ovládám. Nemusím někdy vidět mrtvolu a přesto mohu zodpovědně prohlásit, že ten dotyčný je mrtev. Oznamuji ti, vladaři, že muž jménem Jidáš Iškariotský byl zavražděn. Kde hledáte jeho mrtvolu? Předpokládám, že ji najdeme někde v Getsemanské zahradě. Proč právě tam? Pokládám za téměř vyloučené, že by Jidáš mohl padnout do rukou zločinců v obvodu města. Na ulici se nedá tajně zabíjet. A kdyby ho zabili daleko od města, nemohli by zas ten hleváček tak rychle dopravit ke Kajfášovi. Nejpravděpodobnější je vražda blízko za městem. Getsemanská zahrada je nejvhodnější. A ví se, proč ho zavraždili? Soudím, že příčinou všeho byla jeho chtivost peněz. Chtěli asi ukrýt někde na osamělém místě. Měl o ně strach. No a tam ho vrahové dostihli. A bude těžké vrahy vypátrat? Možná, že to bude trvat velmi dlouho. To je Falernské. Voní Římem. Mám ho schované už půl roku. Na radostnou příležitost. Vzpomínáš na bitvu na Dívčím poli? To byla nádherná bitva. Rozhodla jí tvoje statečnost. A přeháníš. Myslíš, že bychom ještě dnes dokázali tak bojovat jako tenkrát? Pochybuješ o tom. V bitvě o Judeu prokazuješ vladaři stejnou statečnost. Věříš tomu? Víš, že ten Iškariotský se možná zabil sám? To je zcela nepravděpodobné. Kdo by potom hodil ty peníze před Kajfášovy dveře? No, je to záhada, ale v tomhle městě je možné všechno. Vsadil bych se, že podobná legenda se za krátký čas rozšíří. Je to docela možné. Vina Kajfášova přitom bude ještě větší, protože bude mít na svědomí i smrt Jidáše. Chudá Kajfáš. Unese tolik viny? Vladaři, Rufus se vrátil z Golgoty se zprávou o popravě.
Byl jsi u kříže, když Ješua umíral? Ano. Věděl jsem přece, že ti na tom zločinci záleží. Hlídal jsem každý jeho pohyb. A sám si ověřil jeho smrt? Byl z těch tří mrtev první, jak si kázal. Jen opiový nápoj jsme mu nedali. Proč? Odmítl ho. A řekl něco? Byl zlomen. Řekl, že nikoho neobvinuje. A jinak nic? Nebylo mu do řeči. Než umřel, zvolal jedinou větu. Že za hlavní hřích pokládá zbabělost. Ale ani tu nedokončil. Nemělo to žádnou souvislost. A velekněze Kajfáše ze své smrti neobvinil? K jedinému porušení normálního pořádku došlo až pak. Tělo Ješuji zmizelo. Jak to víš, pane? Zakrátko jsme ho objevili, ten muž. Matouš Lévy. Ano, tak se jmenuje. Zajali jste ho? Nebylo proč. Když jsem se mu zaručil, že Ješuovo tělo bude řádně pohřbeno, uklidnil se. Takže se zúčastnil pohřbu? Ano, pane. Pořád si něco psal. Afránie? Prokurátor má k tobě prosbu. Jakou, vladaři? Uděláš mi radost. Sežeň mi Matouše Lévyho. A přiveď mi ho, živého, prosím. Bál se, že se jeho slova nevyplní. Že jeho mrtvola prokáže vratkost jeho proroctví, že všichni uvidí, že není nesmrtelný. Propust mě, Piláte. Nejsi zatčený. Jsi směšný. Když se zklamal, tak jsi chtěl jeho mýtus stvořit sám. Je mi tě líto. Kam teď půjdeš? Splnit, co je psáno. Co stojí ještě psáno? Je mrtev. Muž, který byl příčinou jeho smrti, zemře ještě tuto noc. Ty chceš zabít velekněze Kajfáše? Zemře a peníze, které přijel za svou zradu, se s prokletím vrátí k prahu toho, kdo je vydal na tu mrzkou věc. To jsi vymyslel. Můj život teď patří jediné myšlence. Naplnit, co předpověděl. Zabít Jidáše Iškariotského. Je pozdě. Jidáše dnešní noci zabili. Kdo? Já. Já jsem splnil, co je psáno. Ukaž mi, kam jsi zapsal poslední Ješuova slova. Nemůžeš mě připravit o to poslední, co bylo. Neřekl jsem dej, ale jenom ukáž. Ke všemu si ještě lhář. Zapsal jsem jeho slova přesně tak, jak je řekl. Na tomto místě, co stojí, si stěžoval, že zkresluješ jeho slova. Zapsal jsem jenom pravdu. Slyšel jsi tu jeho poslední větu o zbabělosti? Řekl doslova. Největší lidská chyba je zbabělost. Koho ti měl podle tebe na mysli? Nebude vody, která by smila znamení zbabělosti z rukou toho, kdo odsoudil. Na kříž odsoudil velekněz Kajfáš. Byl jsi jeho prokurátor, vladaři. Jsi s ním svázán. Jeho věčnost je tvojí věčností. Jeho nekonečné štěstí bude tvým nekonečným prokletím. Co si to dovoluješ? Co si to dovoluješ? Si troufáš obvinit mě? Mě, kterého císař Tiberius tolikrát vyznamenal v boji za statečnost? Já tě dám ukřižovat! Dám ukřižovat každého, kdo řekne, kdo si jenom bude myslet, že o smrti jsem vinen já! Zapisovat ke mně! Já odhalím vinu velekněze Kajfáše! To všechno můžeš, vladaři. Očistit z té viny pak se nemůžeš. Tak jako se naplnilo, co stojí psáno o Jidášovi, naplní se i tvůj osud. Lžeš!
Lžeš, to všecko je magie. Já ti nevěřím. Zapisovač, ke mně! Lžeš, Afránie, ke mně! A ty zapisuj. Já, Pilát Ponský, osuzuju na smrt každého, kdo bude tvrdit, že jsem vinen jeho smrti. Afránie, zavolej kněze Kajfáše, zatkni ho, já budu soudit! Budu ho soudit! Odsoudím všechny! Všechny odsoudím! Všechny! Všechny odsoudím! Zavolej lékaře. Archálos, Vladařův lékař někam zmizel. A nikdo neví kam. Tenhle zvláštní druh obkladu vrací duši, která se zmítá a bouří, léčili tak samotného velkého Julia Cezara. Jeho tajemství mi svěřil Prosperion lékař Clodiův, kterému ho na smrtelné posteli zašeptal sám Rapius, osobní lékař. Ven! Všichni ven! Chci být sám! Ty taky! Kdo jsi? Jmenuji se Salustus, pane. Jsem tvůj lékař. Kde je Archelaos? Uprchl, nemohou ho najít. Léčil tě špatně, ale teď, když povolali mne, všechno se v dobré obrátí. Přijde se žmíjet. Jak bych se mohl opovážit, pane? Tak co tady děláš? Chci být sám! Vladaři! Ven! Řekl jsem, že chci být sám! Bongo! Sedni. Sedni. No teď. Jak to řekl ten bláznivý filozof? Nespolehej se, že ti někdo podá jed. Bongo. Tohle byl prokletý den.